Milí mladí přátelé, mám velikou radost, že se na vás mohu obrátit s nádherným pozváním. Chci vám připomenout, což asi většinou víte, ale já vám to chci připomenout a povzbudit vás k tomu, že v lednu 2019 se chystá opět veliké světové setkání mladých lidí z celého světa společně s papežem, tentokrát v Panamě. Uvědomuji si, že to setkání vzhledem k té vzdálenosti bude náročnější než třeba někdy jindy, ale vím zároveň, že mladí lidé milují náročnost, že náročnost je opravdu pro vás, jste v náročnosti jako ryba ve vodě. Proto vás vyzývám, abyste věděli o této věci, mysleli na ní a pokud to bude pro vás možné, se také na tuto akci přihlásili co nejdříve, protože kdo dřív přijde, ten dřív mele. Takže zavčas se přihlásit a věřím, že se najde mnoho těch, kteří najdou způsob, jak se zúčastnit tohoto mimořádného setkání, které vždycky je nejenom poznáním zajímavých krajin, možná pro mě doposud neznámých, ale je to také velikou příležitostí setkat se s úžasným společenstvím, často několika milionovým mladých lidí z celého světa, křesťanů, věřících, milujících Krista a zažít tak vlastně skutečnou živou církev, setkat se, povzbudit se a ze své zkušenosti, byl jsem na mnoha těchto světových setkáních, vím, že to je nejenom nezapomenutelná událost, ale že skutečně nás velice posouvá v našem osobním životě, že to je zkušenost, která je nesmazatelná a opravdu je velmi důležitá. Je to veliký skok na cestě víry. A tak se těším, že se setkáme v Panamě. Já už se nemohu dočkat, jsem dávno přihlášený a tak se těším na vás, na všechny, které tam uvidím.